Právě, že mi se to strašně zalíbilo. Já jsem byla úplně nadšená. A mamka má večeru zjezdila tam. A možná, že tam Já jsem si i členství zaplatila na celý rok. těch 150. Jo. A ona 11 to. Dobré, ne? No. Super. Dáme někoho víc. Já se jí teď zeptám, jestli by chtěla chodit. Ale teď byste jí nevěděli, My chodíme ve škole, že nemáme. My jsme na ty dny sláva. No, máme každý den. Máš chodit ty Elianka? Možná, že ten to spolu. Oni byli koukat. A říká, až tam je správně. A jinak. Jo? To je daleko docela, no? Ona jela zpátky bez sedla. Jo? S koněm, no. A nemá strach, jo? Ne? Super, super. Když musí vědět, co se může dovolit. No právě, no. No. Dívej, ona ho točí sama teď. Jo, pomáhá si hezky. Super. A mamka měla též na kolo. A já jsem měla plno věcí, to mě mrzí, no. Jsem to mohla dát Eli, že ona nejezdila. Já jsem všechno prodala. Ale jako